Ale to se změní, jestli tady zůstane. Nakonec si budete mít radši, pane. Nebudu. Budete. Nebudu. Budete. Nebudu. Slibujete? Slibuju. Takže kdyby jsem teď přišla a úplně se svlekla řekla, teď mi to udělej, ty nadrženej bejku. Já bych vám řekl, nešel byste se mnou radši skládat povlečení, pane? Co byste udělal? Jaký cechy myslíš? Ty pěkné bavlněné se vzorkem. Ty s brouškem nebo se zelenýma kostkama? S těmi kostkami. Takže buď to se milovat s Kočanskou, nebo s tebou skládat povlečení. A na hromádku bych je dával já. Samozřejmě. Tak radši skládat. A i kdyby tady stála nahá a měla všechny ty své ducaté části. Povlečení vede. My dva a pěkný komínky. Vlastně? Na to vem jet. Vy lžete! Vy přece snažíte uchlácholit! Proč nejste aspoň trochu jako pan Rimmer? Ten byl bezchybný! Ten neměl žádnou tu tucatou část! Hele, Krytone, na nikomu mi nezáleží tolik jako na tobě.